jsou nepříjemní, brusliví a mají tam hodně zkušený hráče, přece jenom Larry Darzinč je tam už hodně dlouho jako kapitán a vlastně většinou ti kluci z té KHL, co tam působí, tak hrajou i za národní tým, takže určitě nepříjemný, rychlý hokej, kombinační a fyzicky náročný. Vybaví se mi Riga, kde jsem působil. Krásný, je to krásná země a hlavně Riga je krásné město, taková menší Praha a vybaví se mi pláž Jurmala. Vlastně na mistrovství v Moskvě jsem tam dostal docela ošklivý náraz na mantinel, kde jsem odešel se šrámem do šatny, takže na to si určitě vybavuji.